Čus tady Ben Christofizovizo. A před pár dníma jsme spustili na Instagramu soutěž Úžasná. A spousta lidí mi psalo, že buď Instagram nemá, nebo že stejně neumí dělat videa. Takže kde máte tuhle situaci, nahrajte 15-vteřinový video na YouTube. Pustněte ho na stránku Úžasná, to bude v linku. Jo. Fuck. Sorry. No a to bude v linku. No a nahrajte tam prostě Úžasná song v pozadí a cokoliv. Jak si ženská představuje, že je úžasná, tak v tomhle stylu. No a jestli je nějaký chlap, co má prostě úžasnou ženskou a chci ukázat, to samý. No má já natočte jí 15 vteřin, single Úžasná v pozadí. No a výhra. Vyzvednu si vás, ať jste kdekoliv včera nebo v SK. Přivezu si vás do Prahy. Já jako šofér. Když to bude pár, jako kluk s holkou, tak vás přivezu oba dva jako správný černý řidič, není problém. No a přivezu vás do Prahy, vy si vyberete v A3 Sportu cokoliv, prostě od Reeboku, od hlavy až k patě se oblíkne, ta ženská. No a uděláme s tím takovou malinkou kampaň na podzim, to je další věc. A vezmu vás na večeři, to znamená buď samotnou tu ženskou, když bude sama, anebo chlap ženská vás prostě má odvezu, vy si dáte večeru, vyzvednu zpátky, odvezu pryč. Že to je celý, jenom taková malá hra na léto, takhle, ať se nenudíte, nebo prostě nudíte. A já se jdu odpočívat, takže peace out, to je všechno, více informací najdete na Facebooku Úžasná, tady pod linkem, anebo samozřejmě na Instagramu, hejzlové. Nebo samozřejmě na Instagramu, což už spousta z vás ví. To je všechno, užívejte prázdniny, užívejte život, peace out.